Ještě vám sem dám jedno videjko, protože teďka jsem psal o Okamurovi, že vláda schválila zákon, že každý mobil, který vlastně zvládá připojení vlastně, nebo zvládá internetovou televizi, takže každý majitel mobilního telefonu, který zvládá internetovou televizi, tak bude platit vlastně koncesionářský poplatky, jo. A teďka já jsem psal Okamurovi, že vlastně, že naše mobily zvládají těžit kryptoměny, tak proč vláda teda jako neuzákonila, že teda, že by měla, že každý, kdo má mobilní telefon, který je schopný těžit kryptoměny, tak by měli každému teda napařit daně za to, že mají v kapsách mobily, které jsou schopný těžit kryptoměny a který mohli za jeden rok vytěžit hromadu peněz, že jo. Jo, takže si říkám lidi, že v tomhletom bastardování už to zašlo, jako, už to zašlo moc daleko. Jo. Tady se vůbec neprokazuje vlastně, tady se vůbec neprokazuje lidem, jako, jestli tu službu využívali, ale rovnou jim tu službu jako spoplatněj. Jo. Takže já jsem tam Okamurovi napsal, že to je prostě precedens. Jo. Je to prostě precedens. Máme v kapsách prostě mobilní telefony, který prostě jsou schopný těžit kryptoměny. To znamená, že by vláda měla udělat poplatek vlastně z výpočetního výkonu. Jo? Takže každý mobil by měl mít nějaký rating a podle ceny kryptoměn by vám měli každý rok prostě napařit prostě pokutu nebo respektive nějaký poplatek za to, že jste měli v kapse mobil, který mohl prostě těžit kryptoměny. Jo? To samý je to s tím koncesionářským poplatkem, co se týká prostě televize. Jo? Prostě my máme v kapsách mobily a nedíváme se na televizi, protože pro nás je televize prostě špatný informační zdroj. Máme YouTube, máme Facebooky, máme prostě jiný sociální sítě, máme toho spoustu. Jo? A nedíváme se na českou televizi, nedíváme se na Novou, na Primu, prostě nesledujeme prostě ten, tak jak oni to nazývají, ten mainstream. Jo? A teď si vemte, že oni nám to chtějí prostě spoplatnit, jo? Že to zařízení jako může jako se připojit k těmhle těm online službám. Jo? Takže já jsem to tam napsal, prostě to je další druh bastardování. Jo? Vláda nám tady špicluje mobily, ale není schopná nám teda prokázat a dokázat, že někdo tu službu využil a že by teda měl zaplatit, a že nikdo tu službu nevyužil a neměl by teda zaplatit. Jo? Takže narážím na to, že vlastně vláda nás potají špicluje, jo? Vláda nám špicluje mobily, ale do zákona si dá, jo? Ale do zákona si dá, že prostě, že to špiclování jako neexistuje a že prostě budeme platit všichni. Jo? To je, jak kdybyste řekli člověku spichni. Prostě lidi, v tomhletom bastardování vláda zašla opravdu daleko a už to hraničí, je to sexuální obtěžování, je to napadání obyvatelstva, je to napadání dobrých mravů, zašlo to tady v České republice strašně daleko, je to obscénní a je to zvrhlý prostě to, co tady vláda provádí a to, co dovádí. Prostě vládne nám tady zvrhel, který je prostě potřeba, je potřeba ten zvrhel prostě vykleštit, protože takovýhle zvrhel vůbec nemá ve vládě co dělat, takovýhle zvrhle mají být prostě vykleštěný a z vlády vyhozený prostě, protože tohle už zašlo kurva daleko.